Pěkný večer, vážení a milí posluchači. Vítám vás u pořadu Večery pod lampou. A zároveň žádám, uvolněte se prosím. Byť je pořad nekorektní, tedy politicky nekorektní, tak doufám, že si uděláte k tomu příjemnou pohodu. Dnes opět vítáme Janu Hruškovou jako hosta dnešního pořadu a vedle mne sedí jako vždy Martin Dukát. Martine. Hezký večer, vážení posluchači, vážení přátelé, a já zdravím našeho hosta, paní Ingvand Hruškovou. Jano, já vás zdravím, hezký večer. Já vás taky všechny velice srdečně zdravím a děkuji, že jste mě tak brzo vlastně opět přijali mezi vás. Tak nás to těší, protože pořad, který jsme s tebou měli, byl pro mě velice příjemný, pro Martina taky. Bylo to fajn si s tebou popovídat. A vůbec je takové zajímavé, protože vlastně my jsme v té politice už docela dost dlouho, už jsme si to říkali, že to je 8 let nebo 9 let. Takže je to dlouhá doba, ale vlastně my jsme se nikdy fyzicky nesetkali, že bychom si mohli spolu pokecat, jo, a vidět se. Prostě jsme se míjeli. A mě to docela mrzí, byť samozřejmě, ano, ty jsi vystupovala ve Svobodném rádiu, ale prostě to setkání mi tady chybělo. Myslela jsem si, že se uvidíme ve středu, ale pak nakonec toho sešlo, takže je to fajn, že si můžeme aspoň takhle popovídat. Krásné na těch sociálních sítích nebo na takovýchto setkáních na rádiu, to je skoro, jako kdybyste lidi znal osobně. Já bych jenom chtěla pozdravit tady takovou jednu speciální paní, se kterou jsem se setkala přes, teda ona mě oslovila přes internet a přitom bydlí asi 150 metrů ode mě a jmenuje se Kateřina Máslová. A já jí strašně moc jsem vděčná, protože je to strašně milá holka je to a já jí tady strašně moc zdravím. A všechny tyhle ty milí lidi, se kterými se setkávám na svých vysíláních nebo na vašich vysíláních, jsme taková velikánská rodina. Ano. Pomáháme si a i ne tedy jako ona mi pomáhá opravdu de facto, ale my se všichni vzájemně tak držíme psychicky nad vodou, protože tahle doba bude, čeká nás asi velice taková těžká doba, jo. Si myslím já, ale no, je to pravda. Ta vzájemnost, to je strašně milý, že jsme se tu našli a že hledáme i další a další duše zpřízněné, takže společně se nám to bude tak nějak asi lépe zvládat. To máš pravdu. Určitě do budoucna to bude důležité a my nevíme, nemáme věšteckou kouli, ale tak zažili jsme třeba nějakou dobu, kdy úplně nebylo všechno. Ale ono to zbližuje lidi. Jani, to, co nás čeká, my nevíme. A nebude to nic radostného, protože dobře už bylo. Ale v těch praktických věcech, co se týká i přežití, doslova přežití třeba, protože my nevíme, zda budou obchody fungovat aspoň jako, tak, jako fungují teď. Obávám se, že ne, že budou věci některé nedostatkové, jak jsem se dozvěděla v Německu, tím, že mají problémy s plynem, že nemají plyn, tak přestali vyrábět toaletní papír. A takovéhle prostě praktické věci, které každodenní potřeby, budou třeba chybět. No a vidíš to, a jak se to tenkrát za komunistů, těm komunistům do dneška se jim to vyčítá, že nebyly banány a nebyl toaletní papír a je to vizitka toho komunismu, že tenkrát nebyl a jsme tam, kde jsme byli, čili zpátky do minulosti. No to je prostě ano, paradox. Ano, nebyl toaletní papír, nebyly banány. Ale teď jsme banánová republika a jsme, když to teda řeknu, v prdeli. Takže tento letní papír k tomu má taky blízko. To je tak asi neuvěřitelný. Tak. Jako neuvěřitelný, kam jsme se to až dostali. A když se takhle člověk nad tím zamyslí, tak si řekne, přece nejsme žádná rozvojová společnost, nejsme ani Bulharsko, ani Rumunsko. A patříme, teda my jsme
středem Evropy, ale spíše už tou naší jako kvalitou toho života, že máme teplo doma, máme elektřinu a zboží od nevidím do nevidím, tak si myslíme, Bůh ví co, ale oni nám to utnou a budeme opět chudá republika a chudé země nezanechávají skoro žádnou uhlíkovou stopu. A to možná bude asi jediný takový pozitivní význam toho, co se vlastně s námi děje. Prostě nebudeme zanechávat nikdo skoro žádnou uhlíkovou stopu. Tak a bude po srandě. To je hezký. Teď jsem si tak představila, jak lidi v rámci šetření, když teda budou moci zhotoví nebo nějakým způsobem zařídí kadibudky na zahradě, aby nemuseli splachovat a zároveň měli hnojení, protože hnojivo taky nebude a možná, že se to vrátí k tomu koloběhu. No, budou na vesnici, když... ano. Ano, když totiž nepůjde elektřina, tak nepůjde ani voda, takže si nespláchneš a nepůjdou ani kanály. Takže ta kanalizace je nějak poháněná těma. Já si to neumím. Tam jsou čerpadla, víš? No. Pokud to není samospádem, tak ano, jsou tam vlastně takový přečerpávající takový prostě stanice. A vždycky, když se to zaplní, tak ono to tam reguluje, aby to otékalo stejnoměrně do té čističky, aby nebyla přehlcená, anebo zase, aby tam nebylo, aby tam, no to je celá věda, tam se musí hlídat bakterie, všechno, takže, a bude šluz. Budou nemoci, nejenom z té zimy, se prostě nám umrzne zadek, ale prostě i různý tyhle ty nemoci tamhle venku, takže jako neumím si to představit. No. Ale tak... Jako je mi líto starších nebo starých lidí, kteří prostě nejsou soběstační a kteří si zařídili topení na plyn, že jo, teď to bylo takový výhodný. Ale tak já jsem prožívala, jak jsem ty různé etapy, jako topte elektrikou, ne, topte plynem, všude se plynofikovalo, pak topte elektrikou, ne, elektrika je drahá, topte plynem, jo. A teďka teda, jako, no tak dříví, ale zase dříví se taky nesmí, protože ta Greta by se strašně zlobila. Že? Ale já si myslím, že za chvilku budou lidi topit petkama, takže bude klid a bude v posraně. A ještě ti řeknu čím, je spousta pneumatik. Ta jedna pneumatika hoří celý den, jo? A má docela velkou výhřevnost. Takže jako, ty se nebudou válet už tak jako v takovém množství, že co teda s nima, jako neví se, že jo, není další zpracovatelský nějaká návaznost na to. No tak šup rozřezat a do kamen. A to se a budem všichni dívat. To jsem ani nevěděla, že to je takhle hrůzostrašný. No, to bude sranda. Byli jste na té demonstraci, co byla teďka ve středu? Ne, nebyli. My jsme tady měli práci, nějakou potřebovali jsme dodělat články a máme tady takový pokus načíst knížky, takže jsme měli spoustu restů, který jsme museli dodělat, tak jsme se tomu věnovali. A sledovali jsme teda tu demonstraci jak na Václavském náměstí, tak i v Ostravě. A jsme rádi, že tam přišli lidé, protože když se to sečte, to, co bylo v těch městech a na Václaváku, tak vlastně ten počet lidí byl pořád stejný. Takže je to nějaká skupina lidí, která tímto způsobem se vyjádřila, potřebovala kolektivně zaprotestovat proti tomu, co se děje a zaplať pán Bůh za to, že se ty lidé sešli, já jsem ráda, ale prostě ty výsledky, jo. Právě, jsem zvědavá. Tady to velké ale, protože tady nejenom jestli ty výsledky vůbec budou, že jo, protože to je všechno, mně to přijde strašně naivní, vyžadovat, že se se mnou prezident setká a že by, jako oni z toho Ruska přivezou levný plyn, no tak to jako jsem hodně na to zvědavá, ale hlavně kdo to financuje. Ano. Že jo? A teďka víc se dozvídám o tom pánovi, který to jakoby organizuje a je to taková šedá eminence, mi to tak přijde, ale možná to říkám špatně, ale hlavně je to výborný manipulátor. On jak tam stojí a mluví a mluví a ty oči tak upírá do té obrazovky, úplně hypnotizuje lidi,
dej mi ty svý peníze, přispěj mi, já chci udělat tohle, udělám to pro tebe, uděláme to. Prostě manipulátor non plus ultra, takže ano. Nebezpečný člověk je to. Ty jsi o tom mluvila v jednom v tom svém vstupu a máš pravdu, mě to taky zarazilo. A víš, koho on mi připomíná tím, že takhle upřímně se dívá a ani brva se mu nehne. Mě připomíná Merklovou, Wir schaffen das. On mluví třeba 3 hodiny, já jsem o tom mluvila s jedním, co dělá numerologii a on si to o něm přečetl, prostě je to manipulátor. Já neumím si představit, jako sedět jenom 5 minut a nehnout hlavou doleva doprava a když na něj koukáš, já si říkám, mrká ten člověk, nemrká, to přece to není, jako ne, normální to není, tak jak on se tam prezentuje, že vydrží hodinu se nehnout. Jo, to. Tak hele, já chápu, že ty lidi jsou nadšený, že se někdo jakože zvednul a že tam přišli, to všechno já chápu. Ale taky oni musí se všichni zeptat, hele, to je to člověk, kterýmu můžeme svěřit tu naši důvěru. Jo. Je to člověk, který není zkorumpovatelný. Jo. Prostě asi nějaká taková ta základní morálka, která by tam měla být, jo, že ten člověk, víš, ty dluhy mi tam docela, jako 3 miliony je docela dost, to už opravdu do toho spadne, může spadnout, ale říkám si, to už je levej člověk, jako udělat takovouhle díru jako ve svým rozpočtu, to je hrozný. Ale teďka jsem i četla, že jeho manželka pobírá nějaký sociální nebo pracovní nějaký prostě ty dávky, asi 20 tisíc, nebo něco prostě pobírá. A přitom bere ona všechny ty peníze, jdou na její jméno. Ano. Ty peníze, co mají posílat oni Vrábelovi, posílají vlastně jí, čili ona by v podstatě neměla vůbec dostávat žádné sociální dávky. Jo? Čili vlastně oni už teď podvádí lidi. No, ano. Tím, že jako on, protože by mu to všecko sebrali, tak to všecko dává na ní, tu motorku dává na ní, já nevím, co všecko je na ní napsáno. A ona přesto, že vlastně je všecko její, i ty peníze, tak ona ještě jde na tu sociálku a sebere si tam ty sociální dávky. Takže to mi přijde prostě opravdu takový divný. Ale to mi připomíná tehdy tu paní Bílou, Růžina Bílá, nebo jak se jmenovala, ta taky, že co zpívala. Věra Bílá, pardon. Tak, o tom mluvil, že přece tenkrát ten Goček v té hře, že jsou dvě bílí, že jo, jedna hezká, druhá ošklivá, takže, ale to pozor, ta Věra Bílá, to zase ta se znává s rodičema Emy Smetany. Takže to tam taky bylo takový to napojení sluníčkový, no ale... Ale dobře, mně se jedná o to, že ona pobírala nějaké také jako dávky a kromě koncertu. Toho, jak se zpíval, koncertovala, tak pobírala prostě peníze. Tak pak se na to přišlo, byl to nějaký problém, ale vzhledem k barvě pleti se to nějakým způsobem jako to pochopili a tam je ta... Mně jenom přijde... Pozitivní diskriminace, že jo? Mně jenom přijde na tom docela jako takové, že přijde nějaký člověk, který má takovýhle problém a přitom přijde a řekne a ten to dělá špatně a ten je to ten špatný politik, ačkoliv si hraje na vlastence a Okamura, tamhle to a prostě to je, že ho to takové jako netrkne, že já prostě jsem tady novej a místo abych byl pokorný, že jsem teda se mi podařilo udělat ta demonstrace, tak prostě nejenom, že to Okamuru pozvu, no tam pozvá, ale budu předtím velice úctivě o něm mluvit. No. A to se nestalo. A pak víte, co jsem se ještě dozvěděla o Reichlovi, že Reichl vlastně byl členem Trikolory a chtěl a kandidoval na předsedu a ona to vyhrála, ta Zezlatá Majerová, nebo nevím. Ano, Majerová. No a tak se naprdnul, jo, a vystoupil, už tam není, udělal si tu svoji stranu Přiblblou pro, která určitě se asi nikam nedostala, že ne? Takže takovej to je člověk, jo? Tenhle ten Reichl například. Ale ono to vzniklo všechno až po volbách, jo? Kdy teda předsednictvo mělo zvolit nového lídra,
trikolory. Ale k čemu došlo? Při vlastně takové té obhajobě té své nominace na předsedu pan Reichl při té řeči řekl, že odstupuje. Už věděl, že paní Zuzana Majerová, že dostane, že bude teda jako šéfem. Takže při tady té řeči, jo, kdy už věděl, že to pro ně nedopadne, tak jak si představoval, tak prostě složil mandát. Jo, takže takhle, jo, to bylo. No, ale jako myslím si, že programově je na tom asi dost podobný, protože jo, tak byl tam, jo, byl místopředsedou, takže, ale on si založil teda to pro. No. Ale víte, co je zajímavé, totiž tohleto, že on přesně to stejné říká, co tak trikolora, ale když to řekne trikolora, je to populistické, ale když to řekne Reichl, tak je to absolutně v pořádku. Čili ten dvojí metr, protože já tam znám Petra Štěpánka, to je teďka místopředseda, a ten tam právě měl status na Facebooku, se známe strašně jich let, muzikant je to jako já z Hradce Králové, a tak jsem najednou zírala, že teda Reichl vlastně byl tam, protože to se o něm skoro neví, teda já jsem to nevěděla, no. A právě on se rozčiloval nad tím, že pomlouvá trikoloru, která říká, nemlich to stejný, co on, ale když to řekne on, je to v pořádku, nebo když SPD řekne něco, nebo trikolora něco, tak to prostě v pořádku není. Ale když to řekne on, je to svaté. Čili to jsou takový divný věci u těchto lidí. Mm-hmm. Já bych řekla, že po té volbě, kdy teda paní Majerová obhájila ten svůj post, tak trikolora teďka je taková jako obnovená a je schopná opravdu komunikovat s SPD a je schopná s nima i vytvořit koaliční kandidátku, což myslím, je výborný. Myslím, že někde jsou, ne? Že někde se jim to tam povedlo. No a já jsem tomu velmi ráda, protože to je takový doklad toho, že i to SPD už nabízelo mnohokrát a mnoha subjektům, že s nima chce spolupracovat, ale vždycky to bylo jako takováhle podmínka. Teď je situace opravdu kritická a tady je vidět, že ten konstruktivní přístup z té trikolory směrem na SPD, že tady existuje a že je možnost se domluvit, protože co si budeme povídat, jo? Až budou příště volby, pokud budou, doufejme, já se modlím, aby všechno bylo v pořádku, a aby nebyla válka a tak dále, tak tam určitě je potřeba stejný mustr, jako udělala ta pětikoalice. Navíc SPD, jak je vidět, tak opravdu nabírá na síle. A to oni vidí, tak se rádi tomu Tomiovi přidají. Že jako dřív tak jako se házela hodně špína na Tomio, Okamuru a tak dále. Ale teď najednou zjišťují, ha, pozor na to, a vlastně je to jediná teda v parlamentu ta strana, sice nevládnou, jo, nebo jak to jsou v opozici, ale jsou tam. Ano, oproti těm dokázali osvětům, který, to. No, dokázali ano, to. To je jako opravdu klobouk dolů, no. A právě mnoho lidí si myslí, no tak oni jsou v tom parlamentu, a co dělají? Oni nic nedělají, no. oni ne, pro co pro nás udělali? No, ale takhle to přece v tom parlamentu nefunguje, že jo? No právě, a nebo se mě líbí taky, a proč Okamura nedělá teda, proč nepřišel na tu demonstraci, proč nedělá demonstrace, proč by dělal demonstrace, když on chodí do televize. Ano. A tamhle mluví v parlamentu, prostě on je slyšet. Ten nepotřebuje někde nějakou ulici. Nehledě na to, jestli můžu, tak jde o to, že samozřejmě oni ho tam sice zvali, ale předtím ho pan Vrábel urážel. Dehonestoval, no. Já si prostě, jako to říkají ženy, že to teda měl jako překousnout. Ty ne. Ženy, které většinou, když je chlap jim něco řekne, tak jsou první, kterým pálí mosty. No končíme. Urážej se a všechno, a jako, ale od druhého by chtěli, aby se choval prostě ale podle jejich představ. Ale a když to nejde. Hele, Tomio totiž není jenom tak hej, počkej. Tak jako on si musí zjistit, kdo je Vrábel zač. On si to musí prostě to nejde. On, to je pro Tomia je to strašně nebezpečné přicházet na nějaké demonstrace, o kterých neví, kdo je vlastně pořádá, kdo je financuje, teď by, jo,
To je strašně nebezpečné a oni se mu divějí, že nic nedělá. Naopak, já si myslím, že udělal spousty práce. No, já jsem velmi ráda, že nakonec byli v té Ostravě, že shodou okolností vlastně pan Vrábel požádal člena SPD, aby tam zorganizoval demonstraci a s tím, že on tam bude teda mluvit, nebo že tam bude přenos z Václavského náměstí, ale je fakt, že je to nuda, na to se nedá dát. No to může být vstup, ale nemůže, jako, přesně, jako... No, co to je? Naopak, když tam teda přijde teda předseda, tak jako může být pan Vrábel rád a ne se urážet, že teda teď se uráčil. Ano, teď se uráčil, protože jako kdo je pan Vrábel a kdo je pan Okamura? Okamura je politik. Vrábel je nějaký aktivista, přesně, který ho nikdo nezná. Ještě pořád nemá ty finance srovnaný. Ještě pořád jeho manželka je někde na pracáku nebo co na socce nebo tak. Jo, a nevíš, Janeček tam někde figuruje. No. A Bůh ví, kdo nakonec se ukáže, že zatím je někde nějaký Soros, nebo Bůh ví, nějaký Američani, který teďka nechali ten Nord Stream 1 a 2 vybuchnout. No to je taky radost, co nás čeká. Ano, jako tohle to všechno je potřeba také si pořádně promyslet, co vlastně se sleduje a kam ty demonstrace mohou vést. A jestli je tam dobrý úmysl, nebo zda tam nemůže být i třeba špatný úmysl, protože... Pokud by došlo tady ke svržení vlády, co bude potom? To není tak jednoduché. Takový. A jestli to není úmyslně takhle vytvořené, aby zde vznikl chaos, který někdo klidně potřebuje. No. Někdo to přirovnává k 89. roku. A už taky víme, co zatím bylo. Kdo zatím byl, jaké peníze tam byly. Nejsou tam náhodou taky tyhle peníze, které mohou být přes americkou ambasádu, přes pana Janečka. Jo. To všechno může být. Musí být lidi opatrní a velice nad tím přemýšlet. Já nechci, aby ti, kteří tam přijdou a kteří prostě z dobré vůle a ze svého srdce chtějí změnu, tak aby byli obětní beránci toho, co se děje. Já jsem pochopil z toho, že vlastně pan Vrábel by si tak představoval, že když by tam byli ty politici, tak by tam byly vlastně takový ty kopie, že jo, něco jako Trikolora a podobně, a se SPD už se teda jakoby nepočítá, teď se to teda údajně prý zase změnilo, takže vlastně bychom měli takový trošku ten kapitalismus a nějaké ty národovecké prvky, ale jen vlastně tak jako mírně, jo, takže bychom se vlastně nikam moc neposunuli, no, tak jako... by jsme možná mohli mít levnější trošku od energie a to by bylo všechno. No Janě, když vytvoříš ovšem pevná pravidla, tak jak bych já si představovala, že by to mělo být, tak ale okamžitě se najdou kverulanti, kteří budou a tohle je špatně a tohle ne a to a takhle vlastně do toho začnou rejt. Takže to, že vlastně je zatím tady nejasno, tak to možná mnoho lidí udržuje v takové, jak bych to řekla, v takovém očekávání, jo, že to bude zrovna podle jejich představ. Ale jakmile tam budou jasná pravidla, tak lidi budou odpadávat, protože vidíme, že světská sláva polní tráva, někdo zahoří a za chvilku prostě má nějaký jiný objekt, kterému se obdivuje a tak. Takže ono je to složitá situace. Ono obecně lidi mají docela přísný měřítka takhle na ty různé věci jak, a tohleto, takže no. Potom jsou zklamaní, když to tak přesně není podle jejich představ. Jak to vidíš, Jani? No právě ta má slova, to je zase ještě jednou zdravím, ona říkala dneska něco strašně zajímavého, že ta demonstrace jí připadala něco jako ve starém Římě, tam lidi žvou, vzývají tam někoho a přitom nevědí, co vlastně vůbec, o koho tam jde, co se bude dít, jo? S nějakou důvěrou se mu vdávají v šanc. A přitom to jsou obrovští manipulátoři. Oni sice nechali teďka mluvit konečnou Foldinu a tak já nevím, jako by se otevřeli, ale to jenom proto, že je potřebujou. Oni ty figurky na tom jevišti potřebujou, aby tam tyhle lidi mluvili. No jinak je to nuda, když tam bude pořád, že dokola, tak je to tak? Takže jako je to opravdu ten Vrábel je strašlivý manipulátor. Ti lidé...
úplně to právě říkala, já jsem říkala, no jo, to je pravda, opravdu jako Řím, tenhle ten starý Řím, kdy všichni, ura, ura, takže jako, ano, zvláštní je to. Já bych řekl teda samozřejmě, že tam bylo dost lidí, který jako tam přišli, ale trošku vidím, že jako to mírně klesá, takže až bude ta třetí demonstrace za ten měsíc, no tak co si tam řeknou a pak ta další demonstrace nakonec to může celý tak jako opadnout, protože vlastně nic moc se nezmění. Ale nemůže se nic změnit. Podívejme se na milion chvilek. Co se tam s nima změnilo? Nic. Bylo jich tam milion a najednou stichli, pobrali všechny peníze, kolik peněz oni dostali od lidí, kolik peněz dostali od státu, miliony, a zmizel. A jsou pryč. A to stejný se může stát i tady. No, prostě kasíruje, ono to bude tak jako, a pak nakonec řekl, no tak nějak se nám to nepovedlo, to víte, není to jednoduchý taková revoluce, nazdar. Má nabalíkováno 5 milionů, 10, já nevím, to já nevím, že jo, to. A je pryč. No jenom ten mainstream, ten reagoval odlišně, než by reagoval teďka. Jo. No, když si vzpomenu na tu paní Lídu Rakušanovou, jak tam horlila, že si toho ta vláda, tak vládnoucí garnitura nevšímá toho, že je tam 250 milionů lidí, jo, jak je to hrozný. No a když se podíváš na reakci současné garnitury, no tak... A vidíš to, teďka řekla něco, co mě otevřelo zase oči trošku víc. Milion chvilek, jak je možné, že ta parta tam dostala takové spousty lidí, co to bylo za partu, kdo je financoval, kdo to byl, na čem to bylo postavený, a teďka Vrábelova parta tam dostala takovou spoustu lidí. Kdo to financuje, kdo zatím byl, kdo to organizuje. To je zvláštní. Když srovnáme milion chvilek a Vrábelovo chvilky. No, oni říkají, jako... že to všechno platí lidi, no ale nevím, asi těžko. No byl tam nějaký autobus, který jel z jižních Čech, já přesně to nevím, ale i ze Seznamu, tam s nimi jeli na tu demonstraci, tak jestli mají někde v Českých Budějovicích pobočku, nebo tam je, tam udělali lidi jednu zásadní chybu, protože ty demonstranti se tam samozřejmě tam bavili s těma redaktorama, protože to beru podle toho, že budu v novinách a vysvětlím to. No samozřejmě, že jsem viděl ty fotky, tak vždycky byly braný ty lidi, kteří nejhůř vypadali a takovýhle věci. No. Takže lidi dělají chybu, že se baví s mainstreamovýma novinářema. Jo, určitě, jasně. To viděl. Ne, takže mě právě zajímá tohleto srovnání milion chvilek, který taky najednou je pryč. Jo? No jasně, ty se vypařily. No. A kolik peněz na to museli vydělat? Možná, že já teda budu ráda, když se budu mýlit. Možná, že to má pan Vrábel na vydělávání peněz. Řekl si, hele, to je docela dobrý biznis, jo, nějak to nastartujem, nějak to rozjedem. A když to dopadne, dopadne, když to nedopadne, nedopadne. Hele, teď nemůže mu nikdo dát ty klíče od Strakovky. Přece to je nesmysl, nemůžeme být tak naivní. No ale víš, spousta lidí tak naivních je, protože my jdeme svrhnout vládu a teď jsem tam viděla hlavně prostě velmi opatrně, jo, nesmí to být nic, musí to být jako takový humánní všechno, jo, nenásilí, stop násilí. Ale normální revoluce je vždycky krvavá, pak když se má, jak, ať je to ruská nebo francouzská revoluce. A teďka, když si vzpomeneme na Jirku Černohorskýho, ten tam do toho šije, profilů mu zrušili plno, problémy samý, tamhle vrhá se, že jo, pod kola tanku a já nevím, co všecko dělá. A ten panu Vrábelovi, ten tam dělá, co tam dělá, ještě nikdy neměl žádnou blokaci, neměl žádný profil zrušený, nic, pořád jede dál, taky takový divný mi to přijde. A ta Rédová taky. Nikdy, možná, já nevím, jestli byla blokovaná, to teďka nevím, je to možný, že vlastně jo, že asi ano. Ano, a ta je taky teďka najednou pryč. Kde je ta holka? Proč už nic nevypravuje lidu, aby se nedechali očkovat a o nebezpečí vakcíny? Najednou zmizela, ona kandidovala, dostala se tam, nedostala, já nevím. Ale nedostala se tam, ale víš, lidé, kteří kandidují, i když vědí, že je to velké sousto a že říkají, že s tím nepočítají, protože
je fakt prostě, že nemají tu šanci, tady ta opozice má minimální šanci, to musí být opravdu hodně známý člověk, jo, něco je za ním a to, ale jako aktivistka, že by měla šanci se dostat na senátora, to je naprosto mizivý. Nicméně ano. I tady ti lidé, kteří říkají, že s tím nepočítají, tak prostě je to pro ně šance a ve skrytu duše prostě ano, oni s tím kalkulují. A když potom teda zjistí, že se tam nedostali, tak ten pocit je opravdu hodně nepříjemný a věřte tomu, že je lepší nekandidovat, než být pak zklamaný, protože ona ta trafika, jo, ona přece jenom je výnosná a spousta lidí vlastně si tím zajistí svoji budoucnost a ono je to lákové, ale to zklamání, když se nedostanete prostě, tak strašně byste chtěli a nedostanete se na to místo. No ale co dělá teďka ta holka? Jako? Nevím. Prostě zmizela. No, vidíš to. Tak jako oni bojujou. Ne. Teďka vymyslej si tu stranu pro. Úplně to ten stejný systém to bylo jako Volný. Ano. Volný si myslel, že dostane 20%. Já jsem si tady lámala smíchy, já jsem nevěřila vlastním uším, co on tam prohlašoval. A tyhle ty taky. Pan Reichl mi napsal, že se nyní já pasu na jeho, nebo přiživuji na jeho popularitě. No tak si říkám, no tak to snad nemyslíš vážně, hochu. A kde je teďka to, ta strana pro, kde je on, co zase dělají, rozumíš takhle. Víš, oni je totiž do voleb je daleko. Bavíme se o demokratické změně režimu. Režimu ani ne, ale prostě výměny nahoře těch politiků. A oni podle mého soudu začali velice brzy po volbách. Čímž samozřejmě nahrajou všem, kteří na ně ukážou prstem, řeknou, ale vy jste ti, kteří zavinili tady tu situaci. Jo, vy tady teďka demonstrujete čtvrt roku po volbách, to jste měli se jinak zachovat právě při těch volbách. To bylo také referendum o tom, vlastně, co chceme. A to vy jste neudělali. A tady ta strana vznikla v době krátce po volbách a do dalších voleb je ještě příliš daleko. A za tu dobu dlouhou, jako málo kdo je schopen tak intenzivně pracovat, jako pracoval Tomio Okamura, ano, který ano, je workaholik, který prostě ano. Má v sobě jako šikulý Japonec, ale on pracuje. To vůbec si nikdo neumí představit, jak to je pracovitý člověk. Mm-hmm. A o tom to je. Tak on u vás byl několikrát, tak to je krásný se s ním setkat určitě. Ano, prakticky každý měsíc tady vystupuje, protože právě protože je pracovitý a chce udržovat kontakty s našimi posluchači, s naší rodinou Svobodného rádia, protože přece jenom za tu dobu, co ti lidé nás poslouchají, tak víš co, oni jsou politicky gramotní. To jsou prostě lidé, kteří se ptají úplně jiným způsobem, než když prostě, tak prostě většinou mají opravdu strašně zajímavé otázky a Tomio odpovídá a vždycky říká, vy máte tak báječný lidi, to jako kdekoliv já jsem jinde, tak prostě já se nesetkám s tak super lidma, jako máte vy na rádiu. To je hezký. Ne, a navíc on živě vysílá opravdu ty sítě sociální využívá úplně na maximum. Na maximum. Už on se naučil i živě vysílat, že to nejenom čte, ale opravdu mluví z patra chvílema, pak něco přečte a pak zase chvilku mluví. Takže taky si to poslechnu, co se děje s Hochem, sleduju ho, fandím tomu samozřejmě, protože vždycky jsme tady SPD volili, ale teďka v těch volbách tady žádné SPD nebylo, tak bohužel jsme museli volit nějak jinak, ale to je jedno. Ale já nevidím jinou možnost než SPD v podstatě teda, dá se říct, teďka v téhle situaci, protože ostatní strany buď to nějak zaspaly, nebo nemají to PR-ko pořádně udělané, protože na tom se musí dělat pořád. Na PR-ko to se nedělá 2 měsíce před volbama, ani ne půl roku, to děláš prostě 3 roky, furt makáš, aby až k volbám dojde,
tak aby bylo jasný, že tě zná celá republika, že jo? Ano, naprostej souhlas. Tomáš, vlastně, Jani, trošku jako když si otevřeš obchod. A teďka vlastně musíš si vybudovat dobré jméno, aby lidi k tobě chodili. A v případě, že si ho nevybuduješ, tak to řeknu, tak to máš blbý, prostě ty lidi tam nepřijdou. Kouká na tebe nepříjemná ženská, jo, která prostě je neochotná a tak dále a tak dále a nevybuduješ si to. Takže je potřeba dlouhodobě pracovat. Ano. Však když se podíváte na televizi a vidíte tam reklamy, tak vidíte věčně pořád reklamu na Coca-Colu, na McDonald's a to jsou věci, které už všichni znají. Přesto neustále dělají reklamu škodovky, auta, Coca-Coly a tyhle ty pořád do toho vrážejí peníze, i když jsou notoricky známí. Tak tyhle ty no-name people, oni si myslí, jako třeba Pro si myslel, že je zná snad celý svět, když je zná 10 tisíc lidí na Facebooku. Ano. Jako jsem si říkal, to snad není pravda. Přesně tak ten Volný, on tam udělá jako a teď ti dám flákanec a myslíš si, že vyhraje 20%. No to jsou prostě, jako si říkáš, blázni, normální blázni. No, mají málo pokory, víš, málo pokory k věci. Nic, jako vůbec žádnou. Jako měl zůstat sedět u té trikolory a byl by, možná by, kdyby si počkal 25 let s pokorou, no tak tam může být. Ale prostě, já to stoupím, myslíte, myslíte Volnýho, ten byl v SPD? Ne. No, Reichl. No to ano, no. No a Reichl teďka, no? Hlavně on prostě musí si počkat a pracovat na tom. Hmm. Jako to práce ve straně je úplně jiná strana, než nějakého aktivisty. To je práce ve straně pokora a hlavně musím poslouchat. Jo? Ano. Proto já v žádné straně nejsem, protože já musím dělat tady takové svoje blbosti, protože to by mi řekli tak paní Hrušková, to se nám asi nehodí, že jo, když tamhle takhle blbnete. A no jasně, to není žádná stranická disciplína, Jani. No, to jako no, tady nemůžeš takhle, jo. No, no tak je to čili tam ty lidi šlapou jak hodinky. Jakmile chceš být ve straně, tak to máš odsaď podsaď a od nevidím do nevidím, takže... Jo, takže obdivuju ty lidi a obdivuju Tomia Okamuru, který z ničeho, z nuly zase vybudoval, že jo, a co to dá za práci na jich ty lidi. Samozřejmě oni mu vyčítají, že tamto a nikdo není svatý, nikdo není svatý, ale to, co dokázal Okamura, je bomba, no. A ostatní by si měli vzít příklad a makat na tom teda taky, ale celou tu dobu a furt pryč. To víš, tak samozřejmě, že v každé straně jsou lidi, kteří prostě chtějí si udělat kariéru, včetně SPD a který mnohdy pak jsou jako žába na prameni, teď Tomiovi to vyčítají a tak dále, ale Tomio není ten, který tam takhle jako škodí nebo prostě, jak bych to řekla, nedělá tam to, co by měl, jo. A je to přece, to jsou Češi, to jsou prostě... lidi jako my, když bude každý mít ten cíl společný a ne tu svoji kapsu, ne tu svoji kuličku, kterou si válí, no tak potom ta strana bude šlapat. Je to prostě vždycky o lidech. Já si pamatuju, jestli můžu, na paní Hyďhovou, která si tenkrát, když odešla z SP, jak to bylo velký halo a tohleto, jak trpím a podobně, a ona říkala, on nás ten Tomio nepustil k tomu kormidlu, abych já si taky zatočila, a my jsme vlastně chtěli tu stranu udělat pro všechny, pro ty topkaře, pro tohle, to znamená ústupek z programu, že jo, no a teď se budeme teď jako hrát u toho kormidla, až ta strana prostě najde na útes, no. Ne, tak to jsou keci. Ne, prostě ta disciplína, strana je disciplína, to si nemůžeš tam vyblbovat. To jako nejde. No, to vždycky tak bylo. No, bylo to tak, ale prostě jako a někomu to ani nedojde, rozumíš? A teďka mluvím teda o panu Blažkovi, jo, europoslanci, my jsme ho tady strašně propagovali až moc,
a vůbec to nebylo jednoduchý ho propagovat, protože on teda jako nějak mluvit neumí a tak dále, ale zpátky k té stranické disciplíně, když už teda v té straně jsem, tak prostě se domluvíme a tak dále. Je to o komunikaci. Pakliže tam komunikace není, vzniká problém. A přesně ten problém tam vznikl, když pan Blažko, tam byly doplňovací volby do Senátu před nějakým rokem a on tam prosazoval kandidáta a teď nevím, myslím, ODS. Ne, to byla Trikolóra. Ale to je jedno. A to je ono, to je ta disciplína, která tam nebyla. No to přece a co? No. Jo, to jsem taky zaregistrovala tohleto. To prostě, a oni se diví, že prostě Okamura tohle to má pevně v rukách, když to nemám v rukách, tak to není žádná strana, tak je to cirkus prostě. To je, no, jako, je to tak? A jak despota? Víceméně ano, jasně. No oni jsou tam, pravidla nějaký, všichni musí. Podepisují etický kodex, jo, takže ano. By se tím měli řídit, to je první věc. Jo, pakliže se k něčemu zavážu, no tak prostě za to kopu. A když, když ne, no tak pak jsou problémy. Vždyť se to mají taky peníze, že jo? Když jsou tam v těch křeslech někde tamhle, Bůh ví kde, tak no, ono to je prostě práce, no. Takže jo. Pro lidi. Ano, ono to nebaví. Nedělej to zadarmo. No jasně, a teďka pro lidi, tak si vzpomeně na Pekarovou, na Pekary, co prohlásila. No hrozný, no. Politik a ne pro lidi, no, tak jako no, ano. Policie, poliklinika, všechny tyhle ty slova z politikoli. Pozor. To máš pravdu. Já bych tady vstoupil do toho, protože já jsem si všimnul, kdo si vytáhl na Facebook něco z reportérů ČT, jak probíhaly volby. A pozor, pan Rakušan se ukázal jako obrovský demokrat, protože když byly ty volby, tak on tam přišel, že si teda měl do toho svého obvodu, že si tam obvolí a prostě si tam jako podával ruce si podával všichni. Rakušan, že ministr vnitra přišel, jo. A teďka tam byl jeden ten pán a řekl, já vám ruku nepodám. A on mu řekl, ale jistě na to máte právo. Jo, tak... A potom se někdo zeptal, já mám dotaz, kde je Vojín Kotas? Ne, to jsou prostě všechno hrůzostrašný tyhle ty lidi. A Tomio právě, že je politik, tak to nedělá tamhle z ulice a dělá to prostě ze své pozice, dělá to dobře, to, že prostě jich je většina, je jich tam jak psů a lidi prostě nechali propadnout milion hlasů, ať je to pro, ať je to tenkrát Volný, ať je to prostě, kdo je to. Ano. Tak loňské volby propadly hlasy, nyní opět určitě propadla spousta hlasů, tak za to si lidi můžou sami, že prostě důvěřujou svým a lhářům, nechají se oblbnout znova a znova a znova. Proč nemůžou věřit SPD, proč na ně pořád musí někdo nasazovat úplně zbytečně a myslet si, že bude svatý. Svatý není nikdo, ani Ježíš nebyl svatý a matka Tereza už vůbec ne. Takže jako kompromis, politika je samý kompromis, přesně jako manželství, že jo? Aspoň by chtěli v té politice samý takový ty dokonalý lidi a doma taky nemají vody. Ale hlavně ne! Oni totiž, víš co, lidi prostě říkají, no politici, to je prostě něco tak hnusného, my chceme politiku, bez politiků, jo. My prostě politici jsou jako zbyteční, my nechceme tady mít politiky, jako politik, pejorativní vlastně výraz, jo, hrozný. A tak dále. No. A co jako, no a co, jak si to představuju, politiku bez politiku. Představu. Hele, nebo vůbec život bez politiků a policie a těchto těch lidí to nejde, protože to je potom anarchie a to by tady byli mrtví jeden za druhým. Jeden pán mi říkal, já nejsem závislý na systému, já si tady žiju sám. Já říkám, tak říkáte úplný nesmysly, protože jakmile jste se narodil, tak už jste v systému, už jste číslo, už chodíte do školy, tamhle matka vás tohleto vychovávala, chodíte do práce, máte občanský průkaz a platíte prostě příspěvky na cokoliv. Takže to můžete bydlet na salaši a přesto, až potom budete starý, tak budete chtít, aby vám někdo utřel prdel domově důchodců. Tak neříkejte, že žijete mimo společnost, protože to tady nejde. Ne, to nejde. Je vyloučeno. Můžeš tak žít třeba rok nebo dva. Můžeš se snažit to omezovat, ale
prostě. Ale nejde to prostě, to je vyloučeno. Prostě jednou za rok musíš sejít dolů a prodat tu vlnu ve městě, aby si mohl koupit mouku, protože na horách ti přece to zrní neroste a tak dál a tak dál. My jsme prostě taková společnost, která je závislá na ostatních. I ten vlk jde lovit do údolí ty ovečky. Jasně, a většinou ve smečce, protože se líp spolupracuje, mají větší úlovek. A pro lidi, kteří chtějí nepolitickou politiku, tak jenom musím upozornit, že to je vlastně věc, kterou tady razil Václav Havel, že se tady bude politika dělat pomocí neziskovek, to znamená nevolených orgánů, a to je velice nebezpečný, protože to velice může rychle dospět do opravdu velké diktatury. A poslouchej mě, Evropská unie je ten nevolený orgán. Jasně, von der Leyen není nikým volená, von der Leyen, a tady to začíná, to jsou ty největší hajzlíci na planetě, ti, co nejsou volení nikým, sami se tam mezi sebou, já nevím, jo, čili jako teda to je, přestává být legrace, když se člověk uvědomí, co se vlastně děje. Ano, a hubu mají plnou demokracie a přitom oni sami vlastně nejsou absolutně demokratický a nejsou ani demokraticky zvolení. A paní Lejnová, ta to má pěkně nahnutý, protože de facto se dá říct, že pomohla Meloni vyhrát volby v Itálii těma svýma blbýma kecama, který měla v Americe, jo, kdy teda prostě jako si dělala ty svaly, jako tak to ne, to jim teda zatrhne, máme nástroje jako na Maďarsko, na Polsko. No a co Italové udělali, jo? To bylo vlastně i protestní akce, strhávali vlajky Evropské unie, no tak, takže ona pomohla Giorgia Meloni, aby vyhrála v parlamentních volbách. No, ale je tu spousta lidí, kteří jsou přisátí na ty různé dotace a ty říkají, a víte, co nám ta Evropská unie všechno dává? Ano, cyklostezky, to je strašný, no. Ano. Neslyšela jsem, že by byly nějaké bytovky dotované právě z Evropské unie. Vždycky jenom takováhle nějaká krávovina, takže to je ano, takovéhle věci na 5 let, rozumíš, tady třeba konkrétně u nás potřebovali šatny pro fotbalisty. Chyběli jim, jako měli to tam ve strašném stavu a tak dále. No tak Evropská unie jim přispěla velkou částkou na vybudování fotbalového muzea. A to muzeum, ano, tam sloužilo 5 let. No a pak z toho udělali šatny a udělali z toho ubytovny, takže tady máme i jako ukrajinský nějaký uprchlíky. Jo, ale protože je to jenom... Není to nic luxusního, takže jich je tam fakt málo a čím dál tamtuť. Pozor, ale máme tady prostě informaci z lidu, já bych spíš řekl z lihu. Okamura mluvil o odvolatelnosti politiků a ovšem o vlasteneckém při jeho japonském kořenu by musel spáchat harakiri. No to opravdu teda není zase tak vtipný. To je takový. Ne, já nevím, co tím chtěl básník, říci, to jako nemá žádnou logiku. Jo, no tak jako... No. Lidi toho naplácají, strašný nesmysly. Opravdu, jo, hory. Já jenom žasnu, kolik bylo slov řečených zbytečně do větru. Jenom takový ty keci vůbec, takový ty floskule, který zazní, ani si toho nikdo nevšimne, protože je toho tolik a všichni prostě to jsou mluvící hlavy. To je přesně, jak ty jsi říkala, teda o tom panu Vráblému sedí a mluví a mluví. Tam je zajímavý věc. A pak už, protože témat nemá za stolik, tak se zase vrátí. Tak se to opakuje. Tak mi to přijde. Zlatý kolovrat. Ano, jak veverka, víš, když prostě tak jako běží furt dokola. Jo. Že on to musí těm lidem vpravit nějak. On musí ty hlavy vymít, proto to musí pořád opakovat. On má možná nějaký školení v propagandě někde. Pozor, byl možná klidně na školení. On to dokonce řekl, že byl na nějakém školení. Jako takové to dá jak stavem a tohleto, takže on má nějaký prostě... No, počkej, to myslíš teďka vážně? No to myslím vážně, slyšel jsem to na nějakém videu, že byl na nějakém školení, že učili,
jo, jsem takže... nevěděla, takže mě to je jasný, byl na školení a jo. Už mi je to všecko jasný. A už mi nemusí nikdo o něm vyprávět, ale vůbec Lauter nic. Takže jestli se nechal připravit, aby mohl takhle manipulovat davem, no tak mě mi to jasný. Kdy, no, jášiš. Víš, Martin musí sledovat... prostě, co se děje, protože pakliže něčím argumentujeme a on něco řekne, tak vždycky je to na základě toho, že on, si to vlastně stáhne, má to v archivu a taky to třeba dohledá pak. Já jsem to řekla jenom tak, že byl pravděpodobně na nějakém školení, protože já jsem to nevěděla. A vidíš, a já se nepletu, protože tohle to prostě do tebe někde někdo musí vlejt ti do hlavy a musíte to ještě opakovat, nehejbejte se, čumte na tu obrazovku jako nějaký imbecil a ty lidi vám to za chvilku začnou žrát. No. A ono to tak funguje. No. Takže máš... už mi je jasný ten Vrábel. No, ještě jak jsem tady prohlásil o té ODS-ce, on to řekl 5. září, tohoto roku v tom svém vysílání s panem Havlem a je to 30. minuta 57. vteřina, to tam začíná. Takže se to každý může najít, protože dneska jsem to tady řešil s nějakou paní, kterou jsem poslal ten záznam a on řekl, to není možný, to neřekl. No a pak ten jako přiznal, že to skutečně řekl. A co tam řekl? On tam řekl, že Martin Kuba, že s ním měl teda problémy, a že teda, kdyby teda on mluvil tak, že by měl Martin Kuba problémy, no a nicméně, že teda... Jako s Fialou by měl problémy. Ne, že Martin Kuba měl nějaký prostě údajně nějaký, něco tam do špatného, že on na ně něco ví a s tím teda, že ale proti němu nic nemá, že to je dobrý politik a že ODS-ka je taky dobrá strana, jsou tam fajn lidi. Jo, to jsme si to... To jsou ty fajn lidi, kvůli kterým přišli demonstranti na Václavák. No, jo, takže jo. On taky neví, co říká ten Vrábele, opravdu ne. Víš, oni jsou to takový ty lepší lidi. A teďka, kdyby si spáchnul ten dluh a to, tak vlastně by se mohl taky mezi ty lepší lidi dostat, že jo? Když vlastně ono, o co mu šlo? On začal podnikat, chtěl být úspěšný a tak dále, jo. No tak jako k tomu má blízko, že... Čímž já jsem ráda, že jsou úspěšní u nás podnikatelé, který tady prostě investují, zaměstnávají lidi, je to potřeba, jo, a mají teď těžkou situaci, takže to chci jenom říct, já si vážím každýho, kdo tady vytvoří nějaký místa pro lidi a vlastně živí rodiny, že jo, těch lidí, kteří tam u něj pracují, takže klobouk dolů a oni, ty podnikatelé, to mají teď opravdu hrozně těžký. Já bych jenom nekalil vodu, tak já vám to tady pustím, je to jenom krátký, takže jestli můžu. Tak to pust. A taky nečekali, že budeme tak tvrdí, že prostě, když přijdou s tím, že zlevní elektřinu a vymění Fialu, nainstalují místo Fialy Martina Kubu, který mimochodem stojí jako za těmi mými problémy, za tím 8letým bojem, to byl boj s Martinem Kubou, to byl můj jeden z těch úhlavních nepřátel. Takže tam samozřejmě, když se rozpovídám, tak Martin Kuba může mít problémy s tím být premiér. Ale jinak Martin Kuba je výborný politik, jo? To není tak, že bych měl něco proti Martinovi Kubovi. Martin Kuba je skvělý a ODS je výborná politická strana, prostě všechno jsou to skvělý lidi. Ty se přeruším, Vláďo, jo? Kdyby ale ta ODS byla taková jako skvělá strana, jako, jo? Tak si myslím, že bychom vůbec nebyli v ulicích, ale já vím, jak jsi to myslel, jo. Tak já nevím, jak to myslel. Já nevím, jak to myslel. Dáme si na to přestávku, Jani, aby tě lidé, prostě, aby se jim po tobě nestýskalo, tak Martin tam má připravené nějaké scénky, no prostě uslyšej tě zase posluchači a my za 15 minut jsme tady zpátky. Co říkáš? Jasně. Ano, výborně. Tak se těšíme. Já jenom tady doplním, že jsem byl tak poctivý, že jsem tam dokonce dal i reakci pana Havla, takže ano, můžete to bylo... po přestávce si schválně popřemýšlet, tak to bylo vyšleno. Martine, ale to bylo korektní, to bylo korektní a ty jsi říkal, že tento pořad bude nekorektní. Ano, tak jako... Tak já, seš dobrý. Tak za 15 minut, 14 tak minut zpátky. Zatím naschle. Naschle. Thank you.
Ano, co je? Dobrý den, tady je kontrola teploty, prej jste volal nám nějaký udavač, že tady topíte. No, tak pojďte se podívat dál, já tady jako to... My tady přeměříme teplotu, ukažte. No jo, máte tady 18 stupňů. Ale já tady to předpisově. No to teda nevíme, mě to tady ukazuje 18 stupňů. Podívejte se sama. To máte špatný teploměr, já tady mám normálně, vidět, já tady mrznu. Paníko, vidíte tady teplo, já jsem normálně, potím se tady ze mě teče, jaký tady máte teplo. Soudnu kontrolor, prosím vás, kdo to udal? Ale máme tady napsáno jenom udavač, vidíte? Aha. Máte mít 17 stupňů. A od kdy jako, od kdy? No od včerejška. Je to teďka něco novýho? No samozřejmě je to 142/36. Tam to máte. A nešlo by to nějak uplatit? Ne, máte pokutu 500 000, prosím vás. Za ten jeden stupeň? Ano, za jeden stupeň, když jsou dva, tak jsou už, je to 1 000 000. Aha. Mladá paní. No. Ale já na to nemám peníze. Ale to nevadí, teďka jsou normy, to musíme podle norem je. Tak, co teďka mám dělat ale? No zítra se stavíte u nás na úřadě a zaplatíte. A slivovičku byste si nedal? Nedal mě, je takový teplo, že se normálně potím. Vy to vidíte, ze mě teče jako z vola. Tak to je hezký, no. Ale pane kontrolor, prosím vás, mějte slitování. No nic, zítra vás čekám na úřadě, nazdar. A když váje. Pekárko, prosím tě, upleč svetr. Tak jak si v rádiu říkala, taky by měl něco uplést Petr. No jasně, že Petr Fiala. Představ si, pekárko, jak v EU budou kulit oči, až jim to ukážeš, jak se štrikuje, a už to vidím, jak se vláda kolem tebe točí. Pekárko, prosím tě, upleť svetr, ať se tu společně ohřejem. Každý pak uplete kilometr. Hladce a obrace, norský vzor jehlice, bude svetrů lavina, jen ať se ohřejem a porazíme Putina. A teď všichni pěkně se mnou. Pekárko, prosím tě, upleť svetr, tak jak jsi v rádiu říkala, taky by měl něco uplést Petr. No jasně, že Petr Fiala. Představ si, pekárko, jak v EU budou kulit oči, až jim to ukážeš, jak se štrikuje, a už to vidím, jak se vláda kolem tebe točí. Pekárko, prosím tě, upleč svetr, ať se tu společně ohřejem. Každý pak uplete kilometr. Hladce a obrace, norský vzor jehlice, bude svetrů lavina, jen ať se ohřejem a porazíme Putina. No, tak co, pekárko, OK? Ať je co nejmíň zrad a ztrát, ať naše země může zrát, ať naše země může zrát. Českou vlajku nedat za jinou, přát jí nad rodnou krajinou, svobodně, radostně vlád. Chráni svůj národ, svůj stát, chráni svůj národ.
víme, co se skrývá v dějinách a svárům s Bohem už můžem dát. Českou vlajku nedat za jinou, přátí nad rodnou krajinou, svobodně, radostně vlád. Společně procházet životem vojnosti, vykročit ke štěstí, cílit starostí a srdce do toho dát. Jsme tady zpátky v druhé polovině pořadu. Jsme tady rádi, že jste s náma vydrželi ti, kteří skutečně vnímají hloubku toho, co říkáme, a ti, co prostě bohužel to jako neunesou, nedá se nic dělat, ale právě proto je tady to vysílání takové nekorektní a my už tady zase vítáme Janu Ingland Hruškovou. Janičko, slyšíš nás? Slyším vás moc dobře a moc vám chci poděkovat, že jste tam pustili tu scénku. Ono je to dobrý i jako zvuk. Ano. Já se musím pochválit. No, ale ty máš dobrý i obraz. Jo, já tě musím taky pochválit. Obraz je taky dobrý, ale bylo to krásný, jako fakt. Já, my se tady snažíme, ten kolega se jmenuje Filip Toráč. Ano. A takže vždycky něco vymyslím, přesně řeknu kdo, co, komu, tak já to režíruju. Naštěstí mám syna, který dělá dobře tu kameru. A děláme to vlastně, vždycky to točíme pro TikTok a pak se to šíří dál, protože přeci jenom ten TikTok, to je taky taková platforma velice dobrá, hlavně pro mladý lidi a už tam je taky každý, je tam Tomio a prostě jsou tam vlastně taky všichni. Všichni, my tam nejsme, Martine, jsou tam všichni a my ne. Napravit. Jestli tam je taky nějaké živé vysílání, jsme tam taky obsadili. Ano, je tam vysílání. No, Martine. Je tam živé vysílání, ale to pro mladý lidi, ale jako, protože já jsem taková kontroverzní, tak tam za mnou taky chodí ty mladý lidi a poznávají mě třeba v Jičíně nebo Hořicích nebo kamkoliv přijedu, tak v podstatě mě mladí lidi poznávají, ale poznávají mě i starý, nebo starý, prostě jako jiný generace a tak to jsem strašně vždycky ráda, když se ty lidi přihlásí, takže vám tady posluchači chci říct, jakmile mě někde poznáte, tak si nešiškejte, je to ona, není to ona, je to ona a přijďte ke mně a já se s váma ráda obejmu, protože tohleto potom, to setkání v reálu je vždycky strašně příjemný. Ano, a já mám ráda lidi, no. No jasně, já jsem už minule, dneska jsem o tom ještě nemluvila, musím říct, prostě Jana dělá výbornou politickou satiru a v současné době, kdy je to takové těžké s těmi médii a budou zavírat divadla a prostě budou se omezovat kulturní nějaké projekce, tak Jani, lidi budou ještě rádi, že se mohou podívat na tvoje vtipné scénky. Že jo, no, jasně. Přijdou rádi, no. Ano. Kdybyste měla zájem, můžete taky udělat nějakou vtipnou scénku pro Svobodné rádio, něco tak jako bez obrazu, aby to každý jako to. A bez obrazu to klidně můžeš taky pustit. No dobře, já vím, ale to by to mělo takový to, taková ta rozhlasová verze. Nebo ti takový kontakt, ty seš
konzervativní strašně. No, tak ne, já teďka, já mám spoustu nápadů, pro bohužel teďka se mi zase vylíhlo pět kuřátek, takže já mám hlavu plnou nápadů a ta realizace vždycky tak vázne, jo, ale já jsem takovej Michelangelo, nebo jak se jim říká, těm lidem, co si režírujou, vymýšlejí, textujou, dělají muziku a tak dále, pohádky si píšu. A vím, jak se má zacházet s kamerou, vždycky, když někdo vyme tu kameru blbě, tak okamžitě rvu to z ruky a tady jako správnej režír říkám, no tak takhle teda určitě ne. Jasně, tak máš nějaký životní zkušenosti, to víš, že všechno, co se člověk v životě naučí, ve stáří, jako když najde, nebo v mládí někdy. Právě, mám to ve boku a ráda to dávám dál. Samozřejmě dávám to takovou tou natvrdou metodou, říkám, no tak takhle ne teda. Ale přece nebudu tady jako chodit jako toho kolem horký kaše. Ne, to jako my musíme být k tobě opravdu taky schovývavý a prostě mít pochopení, protože jak mluvíš o kuřátkách, už jsme kuřátka probírali minule, to jsi tam měla jedno, nějakýho sirotečka a teď říká, že má nebudou sourozenci, to máš na etapy. Kolik? Další vrch, to se vylíhli včera a dneska, to se takhle vylíhli vždycky strašně dlouho, na zimu. Doma v líhni, no teďka budou muset být chudáci doma. Pozdě, my jsme to tak nějak špatně načasovali, ale zase mi bylo líto ty vejce prostě jenom tak jako rozbít a nechat je pryč, protože my malo zemědělci, no. Jo, my si vážíme každýho života. Ale tyhle ty velkostatky, velkochovy, tak tam je to jedno, tam to prostě splinujou na hned. Ale, počkej, ty jsi měla nějakou kvočnu, která už jako naseděla. Ano, ona seděla, ano. Právě ona seděla a některá vejce nebyla oplodněná, tak ty se musela dát pryč a jeden byl oplodněný a ten se jí vylíhnul. Jo. A ona se už na ty další, já jsem jí přidala další oplodněný, nebo jsem si myslela, a oni opravdu byli, všech pět, ale ona už potom lítala s tím malým, s tím prckem, takže už prostě mi ty vejce tam už na nich neseděla. No, takže protože už to bylo, no jasně, ano. Protože to bylo moc dlouho po té, co se teda to jedno kuře vylíhlo, ale to ti musím říct, někdy se stane, že se rozbije vajíčko a tehdy se musí ty vajíčka, ty ostatní, které tam jsou, a když na nich sedí teda ta kvočna, tak se musí umýt co nejrychleji, protože jinak ten žloutek prostě to oblepí ty vejce a oni nemůžou dýchat. Jo, takže se tam udusej. Takže když se stalo náhodou, že takhle jsem měla teda kvočnu, která měla rozsezeno a rozbilo se tam vajíčko, tak okamžitě umýt. Prostě okamžitě umýt takový vážný vodě, jo, pěkně, jo, a tím teda to zachráníš a ty kuřátka se vylíhnou. No, a nebo to máš... No, nebo na etapy, jak ty to máš teda, ale na zimu vždycky je to tak, že ty slepičky pak jsou takový slabší. Mm-hmm. No, jsou tak jako, hele, prostě jak říkám, my si to tady vypipláme, my si s tím mazlíme, my to nemáme, ale hele, bude, boh ví, co bude, takže jsme rádi, že ty slepičky máme. Ano. I ta kuřátka potom, čili září, žijeli jsou a prosinec, v lednu už to můžeš sníst, že jo, toho kohoutka, když to bude, budeme rádi. No, hele, a když máš teda, říkáš líheň? No, jo. Tak můžu furt. Ty fado, hele, ty máš líheň. No to je úžasný. To příští rok se hlásím. Já jsem koupila si dokonce dvě líhně. Bláznivá jsem byla, že byla taková jako dobrá cena, tak jsem si koupila dvě, do každé můžeš dát 50 vajec. Ty fado, vejce a já. Ano. Ale syn říkám, že už to musíme jako brzdit, protože těch slepíček máme hodně a ono ho to nebaví, víš. Já mám nápad tady na vteřinu, my uděláme takovou technickou proluku, protože mi tady podáš telefon a že bychom tady taky umožnili lidem, aby se vyjádřili, protože už tady říkáme o té komunitě. Takže by to... Těšíme se na diváky a na posluchače. No tak jasně. Příště bude televize, abyste viděli naše krásné ksichtíky a... Ano, ráda bych. Jsem se ponořila ještě hlouběji, než by se zdálo. No, vidíte, takže... A vytáhla jsem telefon, tak máme telefon připravený. Takže vážně, milí posluchači, Martin to tady musí nějak technicky zvládnout. Dovolím připravit. To číslo, kam mají volat. No, číslo no, číselko. Pořád stejné, žádné 0609. Tak počkej, nekomplikujte. Diktuj. 731 908 213, ještě jednou telefon
do studia Kladno je známý jako minule 731 908 213. Můžou volat jak příznivci, tak odpůrci. A když budou volat odpůrci, tak prosím aspoň, aby to bylo inteligentně a slušně. Takže... Hele, já mám ráda konstruktivní kritiku. Jo, buď to si člověk něco vezme, nebo nevezme, ale jenom jako nadávky. Nadávky není konstruktivní kritika, ty lidi píšou, vy mažete komentáře. Ano, mažu, když je to jenom prostě urážka. Ano. To nikomu nepomůže. I demokracie má svoje pravidla. Ano, nedá se nic dělat. Když lidé nejsou vychovaní, aby byli slušní, já vím, že tady ta doba lidi, ale konec konců i mě, prostě vede k takovému hrubnutí, jo, protože já jako mladá holka, prostě, když někdo byl sprostej, tak to byl dlaždič, se říkalo, jo, nebo prostě něco takového, jako ne Pavel, ale prostě takový. No ano. Jo. Ano, ano. A no. Takže my jsme byli slušní. My jsme byli slušní. Ale když si vezmeš, že Hrabal taky používal různá slova a jako už se to v literatuře taky objevuje. No, takže... všude se to objevuje, ale je tak, fakt, že ta zněla takové ty krásné slova na pr jo, a takovýhle, že to jsou nádherné slova, jo. Když to řekneš, to slovo, tak tě to tam tak zadrnčí, takže ta čeština má opravdu krásný výrazy. No. aby jsme si tady nemazali med kolem úst, já říkám kolem úst, ne kolem ničeho jiného, tak tady psala nějaká posluchačka, že poslouchala se má ráda, ale tohle se nedá, tak jsem se tam ptal, co jí teda vadí, co by teda si chtěla, jako aby poslouchala, neodpověděla, tak já nevím, prostě to je takový, prostě jako stojí to za prd, jo. Je takový diskuzní pořad, kdy my tady se bavíme na různá témata s tím, že některé věci chceme probrat do hloubky, nechceme nikoho urážet to ani náhodou, jo, a protože ono se bude jednat zřejmě o ty aktéry těch demonstrací, ty strůjce, jo, tak jako nikdo jim nebere to, že dokázali ty lidi dostat na ten Václavák. To jsme jim nebrali ani jednou. Je to určitě jako záslužný. Jo. To je jako všechna čest, že to teda dokázali. Ale my tady rozebíráme prostě i různé věci, které někdo to třeba nechce slyšet. Jo? Nechce slyšet, chce si ty svoje modly, chce si uctívat, jo? Postavit do obejváku. Jo? My neříkáme mít o někom, oltář s vrábelem a uctívat ho. Prosím, jako teď je to každýho věc, jo? Ale to neznamená, že jsme všichni jenom lidi, chybující lidi a my máme nějaké životní zkušenosti. Takže ty zkušenosti nám jasně říkají, hele bacha, jo. Ano, ty pochyby jsou na místě, absolutně. Ale my jako... neříkáme, že někdo něco, že někdo zloděj. My budeme říkat maximálně, že je zlodě, jak říká Vlasta Burian. jestli se vzpomněli teďka. Ano, nikdo není dokonalý, tak jako nemůžou čekat, že my budeme tady taky dokonalí. Ano, vůbec. A navíc už je docela jako dost pozdní hodina, takže ten pořad je uvolněný. Já jsem to říkala hned ze začátku, uvolněte se prosím, to není nic takového, že chceme někoho strhat, anebo to, prostě my se tady o tom bavíme, protože ten pořad je politicky nekorektní. A že paní si může pustit zprávy, myslím si, že jí to asi uspokojí víc, nějaký takový ty horory. Hele, těch hororů je strašně moc. Mm-hmm. Takže tak odběhnout si ke kuřátkům nebo k nějakým známým, příjemné setkání, příjemné myšlenky jsou fajn, protože za chvilku jdeme spát ráno, brzo některý vstávají ve 3 ráno do práce, ano. To nechceš, ale jsou takový lidi, kteří makají takovýmhle způsobem. Tak a dvanáctky, Jani, dvanáctky, jo, a no, dokonce i ženy. Jo, vůbec to není žádná sranda. Jo. Ne, vůbec. Prostě já všech lidí, kteří pracují, si nesmírně vážím. No. Jako... A pracují srdcem, opravdu to mají, jako, že některé práce jsou strašně těžké práce, jak fyzicky, tak psychicky a prostě a neoceněný, nedoceněný, jak politicky nedoceněný, tak finančně nedoceněný. Ano, je to tak. A ti lidi
jim je opravdu jako obdivuju tyhle ty lidi. Problém je, že prostě spekulanti jsou na tom mnohem líp než pracující člověk a když si vzpomenu v tom 89. na ty řeči a jak se musí vesnice přiblížit městu a všude stejná úroveň a prostě pracující, že na tom budou a že nebudou, že nějaký keci o tom, že by mohli být nezaměstnaný, takhle, že vás strašej, to není. No, určitě si pamatujete na tohle ty slova, jo? To jsou všechno. Že skutečnost je jiná, prostě je fakt, že se neustále, je tady vývoj, nějaký vývoj, buď to k lepšímu nebo k horšímu. A my teď jsme na té periodě, která směřuje dolů. Ale pozor, my tu máme teďka tu novou zemi, kde dnes znamená, kde dnes a zítra znamená včera. Jo, to je taková ta nová země za tím Slovenskem, nebudeme jmenovat kterou. No a já doufám, že se taky nezavede nějaký ten měsíc toho přátelství s tou zemí, nebo že se nebude říkat s tou zemí na věčné časy a někdy jinak, protože já bych to zkrátil a že by to bylo dočasně. No, každý let, víme, jo, která je ta země, tam jo. Máte ty plaječky ale tady všude. Když seš tady u té země, já jsem vždycky, když to vidím, tak jsem prostě pěkně naštvaná, když se podívám na Národní muzeum a teď tam vidím tu vlajku, kterou tam vyvěsilo prý teda vedení Národního muzea, nikdo jinak s tím nemá nic společného. Víš, a dneska, když jsem tak nad tím přemýšlela, tak jsem si říkala, vždy to je pokoření. To je pokoření nejenom národa, ale i toho Národního muzea. Já jsem ho zažila, že byl rozstřílený. Aha, a byli to ty stejný lidi, který teď tam věšejí vlajku. No, a hrůzostrašně je, že ta vlajka visí nebo visela každopádně nad Terezínem a to už přestává být všechna legrace. Jako. Takže jako, a ten konflikt nebude končit 1. prosince, ten bude ještě 2-3 roky klidně trvat, protože naopak Amerika, jak je vidět, tak ta se do toho teďka obulá. A tím to, co se tam stalo s tím Nord Streamem. No, to vyhovuje Americe. Tak to je určitě jejich práce. Takže hele, jako, kdo to teďka bude spravovat, to chci vidět. Amerika vždycky vydělala na každé válce. Protože dodávala zbraně a tak dále, kšeftařila. Že? Jak v první světové válce, ve druhé světové válce. Ano. Tak i teď. Ano, ano, takže. A vůbec nepomohla jako těm Židům, že by aspoň ty transporty nějak bombardovali ty vlaky, nebo oni to věděli, jo. Takže křesťaní čili tak kostel, jak se jmenuje ten křesťanský kostel, papež, prostě taky oni ty zbraně, prostě taky byly vlastně pro válku. Ano, ano. Je to strašný. On jim ještě to světil, že jo, posvětil jim ty zbraně, jo, tak teď ti neřeknu, který to byl. No, tady píše, no, jestli můžu. No tak podívej se Bergoglio, jo, ten taky řekl, že v případě, že ty zbraně jsou k obraně, tak vlastně jakože je to v pořádku, že tam proudějí na tu Ukrajinu, že jo, jo, že jako, no tak tohle, když řekne člověk, jo, který sedí na stolci Petrově a řekne takovouhle věc, no tak to je prostě to je proti samotnému základu, jo, křesťanství. No, právě. Takže mě to všechno vlastně takhle, no je ta situace takhle. Mně se dnešní rozhovor velice líbí, protože ho nebereme tak na hru, jako tak těžce, jako ta hrouda těžká. Tak lehce se nad tím znášíme, nad tím problémem, protože hele lidi, poslechněte, těch problémů budeme mít strašně moc. Denně nás v médiích bombardují těmi problémy a tím, co nás vlastně bude čekat. Takže buďte rádi, že si tady tak trošku oddychnete, že je to takový, jakoby, není to tak brutální. Jako když někdy slyším Rusko agresor, to prostě furt, já když to slyším, tak si říkám, Hergot, zvažte slova, to není Rusko agresor, to je prostě Amerika agresor a vždycky byla. Ať si vemeš Vietnam, Koreu, Jemen, Grenadu, Afganistan, všechno, jo. Bělehrad.
Bělé. A o to, a to vidíš, a to vůbec, a to je Evropa. A jsme tady zase. Zase jsme tady. Ale nejsme v Americe, tam se nebojuje. Ano, tam se tam nikdy prostě, nebojovalo, ne. No. A teď je tam trestá pán Bůh, jo. Protože to, co se děje na Floridě, nevím, jestli si, když teda odbočím na tu Ameriku do současné doby, co se děje teda na Floridě, kde tam tornádo, no, ale... no, a teď to zvedlo teda obrovský vlny, zaplavilo to tam to, tu Floridu, nevím přesně. Tornádo lů. Ale pozor, no. Teďka... To byla tornádo lů. Jasně, ale pozor. Vždycky to je moje gusto. No. Já mám pro vás zprávu, že státy EU zdaní fosilní elektrárny. Nad stropem na plyn visí otazník, takže vidíte, jak se pracuje. Že? Aby se tady bylo to čisto. To jsou takový politický rozhodnutí a přitom to není vůbec jednoduchý. Jo, ta elektrika, jo, to je výroba elektriky. No to je prostě tak propojený všechny státy, jo, Německo s námi a tak dále, ty na tom vydělávají, že jo, protože my jsme takový debilové, že jim poskytujeme to vedení, ať si vemte si, my vás zadotujeme, teď vy jste takový chudáci, že jo, takže my tady furt se rozdáváme. No, mají nás za úplný blbce. No to ví, a že jo. A mě by zajímalo, kdy to začalo. To začalo patrně Havlem, který sklopil hlavu. No jasně, proč bychom to pro vás neudělali? No my se tak omlouváme. Že? No, tam že jste nás napadli. No. Nebo že jsme byli protektorát, omlouváme se, že jsme museli být protektorát. No, že jsme vám tak ublížili. No, hrozný. A že jsme ty Němce, že jsme vyhnali, tak teďka, jako se tam bude, jo, takový ty filmy o tom. Jo. Bože, ne, je to hrozný, když se člověk to zamyslí, radši opravdu mít nějakou zahrádku a tak nějak si to tam připravovat na ty hrůzostrašné doby, až nebude co jíst. Hmm. Protože pak, když nebude plyn a tyhle ty všechny věci, tak ty obchody budou zjít prázdnotou a budeme vzpomínat na zlatý komunisty, kdy sice nebyl papír, ale byl plyn, byla elektřina, byly jistoty sociální, nebude to, pravděpodobně ne. A pochybuju, že to pan Vrábel zařídí. To, jako, to by musel být pámbu a on není, takže... Já ještě k tomu socialismu, jo, ono je fakt, že prostě lecos nebylo, nebyl takovej výběr, jo, to je pravda. Ale to je ekologický. Ale stavěli se zase. Prostě. Stavěly se byty, stavěly se půjčky, byly bezúročný přehrady, rozumíš, jo? No. To zajištění právě těch energií, teď se vlastně z toho dodnes těží. Právě, ze všeho to, co postavili co za těch 30 let. Ne, hele, nic nebyly. Já jsem zrovna tak se říkala, ten Sovětský svaz, jo. Strašně utrpěl válkou, padlo tam 27 milionů lidí, hrozný. Ale oni 15 let po válce vyslali prvního člověka do vesmíru, regulérně. No a podívej se, co Američani. Ty si to museli natočit, jo, no, aby trumfli Rusáky, ale jenže neměli, já bych si to řekla tak jako, neměli prachy, neměli prostě, neměli technické vybavení. No tak se řekli Kubrickovi, že jo, ten jim to natočil, jo. No tak co, pak ho oděláme, že jo, nikdo se nic nedozví. Jo, a pak to tam vyfikli najednou. Pamatuju se na ty komentátory, kteří tehdy to sledovali, ten první let člověka do vesmíru, jak oni za 2 hodiny byli odpočatí a mohli klidně vysílat, jo, a chodit po měsíci, jako by se prostě nechumelilo. No hele, to bylo, to jsme říkali, to je tak jednoduchý, my dobudem ten vesmír, jo, skoro jak by řekl Jan Neruda, jo, z hůru ke hvězdám, no žádný problém. No a pak, to bylo prostě od 69. roku, byli tam znova, to určitě, zajímavé prostě je, že... všechno je tam postavený na lži, na velké lži. Že teďka s tím mají problém, že jo, kdyby tam zase, že se tam bude muset nějak testovat složitě. A furt to jako, odsouvají.
Ale je to nesmysl. Ale hlavně proč, když tam mají chudáky, mají tam bezdomovce, tak na co tohle to, na co jste ta peníze do tamhle těch věcí? A to ještě bych řekl, že to je jedna z těch lepších věcí. Většinou se teda strkají peníze do zbraní. Víš, jaký, oni tam mají navíc, velký ano, problémy ano. Sociální. Představ si, Jani, že za rok 2021 tam zemřelo 100 000 lidí na to, že použili nějaký narkotika, takže vlastně jako narkomani, jo, zemřeli, no to, že jestli to bylo moc silný, nebo z jakého důvodu, už byli tak přefetovaný, ale prostě 100 000 lidí tam zemřelo na fet. No tak... Za rok. A teď se podívejte tady na naše novináře, že jo, teďka zase tady jsem četl, se objevil zase ten pan Šafr, takový ten pan redaktůrek, který teda byl odsouzený, že řídil v opilosti asi dvakrát. No, jo. Tady zase píše, že menšina našeho obyvatelstva, která chce položit vládu Petra Fialy a opustit struktury blahobytné a mírumilovné západní civilizace. Co to je za blahobyt, když tady musíte vypínat v noci? No, on ho má, on má blahobyt, dobře. Rozumíš, protože on píše na zakázku, jo, svýmu majiteli, ven svýmu nadřízenému, ty mu řeknou, co má napsat, jako jaký výblitek pošle, jo, do světa, a on to napíše, protože se má z toho dobře. A to je teda všechno. Je pravda, že když on je ve vile, což není tady vyvolený, jak byli kdysi, ale on má nějakou tu svoji vilu, tak se mu to může zdát, ale co to je za blahobytnou společnost, když se musí všechno takzvaně vypínat večer, že obce nebudou mít na elektriku, jo, bude se tam to škrtat a budeme tam nějak ve středověku, jo, teďka se zjistilo, jak všichni říkali, no, ale vy máte tu komunikaci mobilní, tak vlastně ta taky nebude, protože vlastně na to nebudou že energie a tohleto a bude to tady vlastně opravdu, jak já nevím, nějakým, že jo, v roce 2, že jo, takže prostě jak, kde je ten vývoj? Ano, je ale... pravda, že Amerika se bude smát, protože ta půjde nahoru, že jo. A jde, dolar jde nahoru. Ano. Ale víte, co je problém s tomhletým, vím, ono je to všecko jakoby srandička, ale tady budou umírat lidi. Ano. A to je ten problém, jo. Jakmile bude blackout, v Německu to vypočítali, 400 lidí zemře jako hnedka v první den. Jenom 400 lidí. A co bude pak? A co bude potom? Jako, takže jako toho blackoutu bych se nerada dožila, protože si to ani neumíme představit. My jsme už takový na tom, že si to neumíme představit. Nemít teplo, nemít vodu, nemít... A jako ale trvalé, třeba 14 dní. No. To... no. Janě, já si to dokážu představit. A my jsme před 20 lety dostavili barák, jo. Drželi jsme na tom, fakt to bylo své pomocí, hodně své pomocí, jo, opravdu se tady na tom jsme se děsně nadřeli a tehdy, když teda se to projektovalo, tak jsem říkala, v první řadě tam musí být komín. Viděla jsem, že tady postavili domy bez komínu. Představ si to, že oni jedou třeba na elektrické vytápění, vůbec nemají komín, jo. Ano, on se dá, teď jsou takový systémy, docela jako dá se tam ten komín udělat dodatečně, jo, ale jako vůbec nepočítat s tím, že ho třeba, že dojde k nějakému výpadku, blackoutu nebo k něčemu. Jo, tak já jsem uvažovala prakticky. Jsem člověk, který zažil, že se topil v kamnech, prostě se každý topil v kamnech, nebyl, plyn byl akorát ve sporáku, na kterém se vařilo, jo, na svíti plyn ještě tedy, a jinak se všude topilo. Já jsem prostě zvyklá na to si udělat ty třístičky a zatopit si a už jsem to říkala, pamatuji se jako malá holka, že taky byly problémy s tím, že nebylo dostatek uhlí, ale tehdy zavedli takový systém, že prostě lidi, kteří byli v nouzi, tak dostávali, myslím asi, že to byly 3 metráky briket nebo uhlí, jo, takže to jako přednostně teda, aby ty lidi si měli čím zatopit. Jo, takže pomalu v každé místnosti byly kamna. Takže tímhle způsobem se existovalo. Jo. To už ty mladší lidi vůbec si nedokážou představit. No prostě se ráno vymet popel, zatopilo se a takhle se jelo. A umíš si představit, co budou dělat ty v těch panelákách? Je mi hrozně líto. Hrozně mi to je. Je mi hrozně líto.
to jo? Jako nebude legrace. 13. patro, strašný. Bez elektřiny a dělej si, co chceš. No. Ale protože odborníci oni neříkají, že jestli bude, ale tady už blackout, ale tady už se uvažuje o tom, kdy bude. Mm-hmm. A jako... Ano, ano. Nevím, já pořád jenom doufám, že se mýlíme, že si to tady jen tak vyprávíme, že to jsou hoaxy všecko a blbosti. Takže se probudíme, přeháníme. Probudíme se. Pan Šafr říkal. Bude to levný všechno. Zadarmo, hele, plyn bude zadarmo. Tak. Jasně. Jo, tak jako když se ho vyrobíš, tak ho budeš mít zadarmo, to je pravda. Nebo já mám ale pan Vrábele nám to zařídí. Nebo víte co, děvčata, půjdeme panu Šafrovi. Ten nás určitě rád ubytuje. No, to je jako... Ach jo, nevíme, co nás bude všechno čekat, jak jsme to řekli. A konec konců uvidíme to. Já jen doufám, že zásobování v obchodech bude aspoň na takový úrovni, aby lidi nemuseli někde čekat. No, že nebudou čekat někde na chleba, že přivezou chleba. Jo, já jsem zažila tu dobu, kdy fakt jako... se musela stát fronta na maso, že já už jsem vždycky, když jsem přišla ze školy, tak jsem utíkala, protože přivezli maso do masny, ale to rozdělali ve 2 hodiny odpoledne, se začalo prodávat a máma mi říkala vždycky, hele, běž tam dopředu, protože tam velká fronta, tak ať drž mi místo, já dělám do 2:30, hned tam přiběhnu, no, tak jsem si stoupla do ale fronty. Ta doba se pravděpodobně vrátí, protože takhle to je neudržitelné. Ale ty ceny už ne, ani ty ceny ne. Ale lidé vyhazují takovým stylem neuvěřitelným, co najdou lidi v popelnici. Celý kuřata, celý kejty a já nevím, o pečivě ani nemluvě o pečivu. Takže asi si to nezasloužíme nic jiného, než prostě, aby si toho tam mládež. Jinak si toho nikdo nezačne vážit. Jo? Lidi si toho neváží vůbec. Jani, ty máš velkou výhodu. Ty tam máš ty slepice. Mm-hmm. A cokoliv ti zbyde, nějaký zbytky od oběda, nebo cokoliv máš, no tak co s ním uděláš? Schrneš si to a šup slepicím. Jo, slepici jsou celý nadšený, už se klepou radostí, že tě vidějí, že dostanou něco dobrýho. Takže ty prostě udáš veškerý zbytky. Ale mám tady paneláky okolo, myslíš, že nám to sem přinesou? Nepřinesou. Pár lidí sem něco přinese, ale jinak všechno házy, jsou absolutně ignoranti, lhostejný jsou to po většině ty lidi z těch paneláků, protože je to nic nezajímá, chodí tady okolo, nenapadne je to, ty lidi jsou úplně jako mně přijde s vymitejma mozkama. Mm-hmm. Takže... Je to tak, že oni neumějí hospodařit. Ne. Ale budou se muset učit prostě, že bude jim muset stačit máslo na měsíc, protože možná budou nějaký přídělový systémy, že mléko třeba tady z jednoho kravína, to se vozí do Německa, protože naše mlékárny to nezaplatí, ano. Takže se to všechno vyváží a za chvilku tady nebudeme nic mít třeba, takže víš, jako... Ano, já jsem se to doslechla, že prostě ty výkupní ceny vlastně Němci zaplatějí vyšší, než by jim byli schopní dát teda naši odběratelé, takže to postupně posílají do toho Německa, naše kvalitní mlíko. Ano. A pak si přivezeme drahý nějaký přiblblý jogurty, ale hlavně, že máme velký výběr toho. Takže to jogurty se škrobem. A... Tak, nastavovaný. Možná nás tady někdo obviní, že chceme žít v nějakém 19. století nebo něco takového, my chceme žít v normální době. A tohle to všechno, co se děje, tyhle ty takový ty, jakože bojujeme proti nikomu, to je všechno umělý, jo? Potravin je dost, energie je dost, a je to všechno v rukou spekulantů a samozřejmě naše vláda prostě tohle to chce, aby ty lidi tady prostě se kupčí, schudli. Kupčí se s elektrickou energií a jak jsem říkala, teda Dukovany a Temelín byl dostavěný po roce 89, ale tehdy si pamatuju, že současný prezident Miloš Zeman mluvil o tom, že jsou to velký investice,
investice, které se musí dát do té dostavby, ale že my budeme mít nejlevnější energii elektrickou se všech zemí. Ale pozor, jo? Já bych... Takhle on mluvil, já si to... Doteď si to pamatuju, jak sliboval lidem prostě elektrickou energii za nicotný peníz. No, tak když vememe to, že on taky byl autorem toho nápadu, jsem to tady možná i zmiňoval, abych se neopakoval, že by se měli zdanit ty důchody 15%, teď se to se objevilo, to je dobrý no, daně. On má občas opravdu teda jako strašný nápady, to samé bylo sanovat banky a pak je prodat, aby vydělávali cizákům. Je to strašně smutný. Právě vždycky, když zaplaveme do těchto těch strašlivých faktů, tak úplně mi klesne celá nálada. Jako je to brutální. A věřím, že lidi jsou strašně depresivní z toho a z té situace dnešní. Určitě bude spousta sebevražd, protože lidi nebudou mít ty peníze, přijdou o tu práci, prostě nebude to sranda. Ale ty si úplně fakt fantasticky říkala, že lidi prostě si musí najít takový ty malé radosti a tomu se věnovat, neočekávat, odpoutat se, postavit zeď, nepustit si to tam, bránit si svoje mentální zdraví a věnovat se radostem. A třeba těm slepičkám, nebo teďka rostou houby. Jo? Takže jít na houby. I když vždycky se zalekneš, jako my tady jsme se říkali pozor na to a já říkám, rostou hřiby. Já si vzpomínám na knížku od Pavla Smrt krásných srnců, jak chodili s maminkou, tehdy to bylo na Bránově, že jo, na Berounce, jak šli do lesa a jak před válkou, jak sbírali obrovský kvanta bílých hřibů. A maminka řekla, že se bojí, že bude válka, když tolik rostou hřiby. A teď vlastně jsou lesy plné hub. Plné hřiby. Co jsem tak slyšela. Plné hřiby. To. A válka už tu je. No, tak... Ale víš, co se mi líbí tady u vás, že je to nahoru dolů, nahoru dolů. Vždycky to tak hezky vyšroubujeme do takového pozitivna a pak nás to dožene ta realita. Realita je krutá, takže... A vždycky do ní sklouzneme a vždycky všechno bohužel, souvisí se vším a hlavně s tou politikou. A někdo říká, hele, nebudeme se bavit o politice. Tak začneme o něčem jiným, úplně z jiného soudku. Vytáhneme nějaký kytičky, nebo já nevím, cokoliv. Jo. No. A jak se bavíme, tak vždycky dospějeme do toho, že se bavíme o politice. Ona totiž politika je úplně ve všem. Politiku prostě ze života nevytřískáš a lidi říkají, mně se politika netýká každého. Ano, mně se to politika. Ano, to mě připomínáš ředitele současného kladenského divadla, který tady byl v době, kdy byl zbaven funkce, bylo to takový kách, jo, a prostě ho vyrazili den ze dne, se dá říct, jo. Taková ta garnitura těch kvůli, kterým teď se scházejí na Václaváku a o kterých teda pan Vrábel prohlásil, že je to jako prima strana, že jak vlastně, jo. Takže tady ta garnitura tehdy toho pana Kravku vylila z divadla a on tady byl a říkal, ale já se tak snažím prostě do té politiky jako nezasahovat, být apolitický a já mu říkám, politika vás nezajímá, ale politika si vás najde. Aha, ano, ano, našla každýho. I každýho naivního blbečka, co si myslí, že je jako nezávislej. Tak jsme všichni v tomhle systému, jsme tady i na samotě u lesa. A v kterým to bylo roce tohleto s tím pánem, jenom tak pro zajímavost? Já ti to řeknu, zhruba dva roky. Bylo to v roce, myslím, 2000. To je jedno, tak dva roky, 2020. Že prostě nebylo to za komunistů. Já teďka nebylo. Jenom chci říct takový svůj poznatek. Ano, komunisté jakoby ublížili trošičku nám, nebo tak, protože naši jako nesouhlasili se vstupem. Dobře, labalaba. A potom já v 2015 v naší demokratické, krásně rozvíjející se
společnosti 2015 jsem protestovala na Václavském náměstí proti islamizaci a proti tamhle. A ta nová garnitura mě v podstatě absolutně zlikvidovala. Ano. Takže nejenom, že by někde tamhle kdysi někdo nějaký soudruzi, ne, tihleti umí zlikvidovat úplně přesně jako tamti, čili vlastně oni si nemají komu, co tady kdo vyčítá. No jasně, to víš, že jako, to je cenzura. Ať vůbec nikdo nehází, diktát. Ale nejenom cenzura, oni mě prostě zlikvidovali. Ano. Oni prostě ne, my vás tady nechceme, ne, my s vámi nebudeme spolupracovat, ne, konec, nazdar. Ale Jani, to nejseš sama. Finančně i. Ano, nejseš sama. Podívej se, třeba když jsme se bavili dneska o Jirkovi Černohorském, který dělal tesařinu, jo, a který měl nějakou firmu, tak jenom kvůli tomu, že to byl aktivista a měl nějaký názor, no tak mu odřekli takový ty topkaři a tak dále. Jo. A on se dostal tehdy do platební neschopnosti. Díky, nebo právě kvůli tomu, že se nějak politicky vyhranil. Ale můžu... Však někde nějaký SPďák říkal, že teďka v těchto těch volbách, že když oznámil, že nějak, nebo oni se dozvěděli, ten zaměstnavatel, že kandiduje, tak ho prostě vyhodili z práce. Já nevím, co je na tom pravdy, ale možný je už tady dneska všechno. Mm-hmm. Takže prostě mě strašně mrzí, že se nadává na tamten systém, ale tenhle ten systém není o nic lepší. Ne. Naopak bych řekla, oni si hrajou na hodný, ale jsou to strašní kurvy. Ano. A v mnoha případech to jsou i lidi, kteří byli v chartě a ti, kteří vlastně... se nechtěli zpronevěřit tomu, co ta charta hlásila. To, co říkala, jako to bylo fakt, jako by jsme ji tady i četli, to by si podepsala teď taky, jo. No, tak prostě, když se nespronevěřili principům, tak jsou de facto opět disidenti, jo. Věční disidenti. Lenka Procházková. Ano. Podívej se na Vladimíra Kapala, jo. A nakonec se podívej i na toho pana Baštu. No. Jo, takže to vlastně jsem chtěla vypíchnout, že vlastně tenhle ten systém ubližuje lidem. Ano. A jako docela dost pekelně, protože vlastně já nemůžu pořádně vystupovat, jo, to už musí bejt. Takže já jsem, mě hodně tenkrát sestra pomáhala, když jsem se vrátila, to bylo wow, vystupování tamhle, no a bum, a najednou utrum. Jo, takže nesmíš kritizovat nic, nesmíš nic říct, držet hubu a ještě jednou držet hubu. Já bych... Protože to je dost průšvih. Protože ty se dostaneš do kontaktu třeba se svými zaměstnavateli nebo nadřízenými, nebo tvoji příbuzní se dostanou do kontaktu s nějakými nadřízenými, kteří mohou ovlivnit tvůj život, tvoji profesi a vůbec vlastně všechno. A tito lidé jsou tak podělaný, to jsou ty řitolesci, kteří jsou papeštější než papež, jo? Který se tak bojejí, aby náhodou je to třeba taky nezasáhlo, tak vlastně budou ty lidi ničit, usurpovat je budou, jo? Aby oni zůstali ty čistí pro systém a aby náhodou oni neměli problémy. Já si jenom pamatuju, my jsme tady v rádiu potřebovali něco nastavit s technikou, jak jsme si tenkrát sehnali takový odborníka, který skutečně je odborník a pak prostě se něco se přenastavilo, jak jsme potřebovali, znova jsme ho oslovili, on skutečně teda jako si to nechal zaplatit, ale prostě nastavil všechno 100% a pak já jsem s ním jednal, říkal jsem, hele, tady ze Svobodného rádia potřebujeme nastavit tohle a najednou prostě on jako neměl čas, on jako to nešlo a nešlo to, takže prostě ten člověk se najednou zalek. Že prostě by to třeba mohlo, já nevím, nějakým způsobem jako mu to nějak ohrozit něco, nebo prostě si něco teda zjistil, tak prostě najednou bum, s tím, že teda to nejde, a pak samozřejmě, když tady něco potřebovali jsme dělat, tak prostě spousta těch specialistů odmítlo, ale ono se zase najdou jiný specialisté, kteří to udělají, že jo, třeba ze zahraničí a tak dále, ale prostě oni si myslí, že prostě takhle jako budou bojovat za ten lepší svět. To víš, že jo. Ani není pravda tohleto.
To se ani člověku nechce věřit, to ani nikdo nemusí vědět, jestli tam hne nějakou brvou, rozumíš, no, jasně, jo? Nějaký tamhle prostě šašoun. Ale oni... Ajťáků, to je strašný. Oni už... No, oni už předjímají, že by náhodou se jich to mohlo dotknout, jo? Už takhle myslej vlastně jako šachy, víš, tady nemusí být. To jsou posrán, no, to jsou takový posrán, ježišmarja. Nemusí být cenzura přeci, stačí, když tady bude fungovat autocenzura. To je daleko lepší, když ty lidi se podělají a budou se bát cokoliv říct. Přesně tak to bylo s těma rouškama. Ano. S čímkoliv jiným. Jo, takže to funguje. To nebezpečí, no a to nebezpečí nám teď hrozí znovu. Jako jo, ať to bude to, jestli budou zase dětem nasazovat roušky, jestli jim to ty matky opravdu nechá. Já se divím těm matkám, že prostě nešli někam něco řešit na školu, jak to tam... Že s tím nesouhlasej. Ano, jako, ale vehementně. To je jenom občas nějaká, a to a se na něj koukali, jako na nějakou vyvrhelku. No, hrozný, jako strašný. No, teďka budou děti chodit sice možná s rouškama, ale teďka se spíš řeší to, že už nám tady píšou posluchačky, že dceři řekli ve škole, ať si přinese deku a takovýhle věci. No, ale oni budou potřeba ty roušky, Janě, teďka, když se bude topit těma pneumatikama a vším možným jakým sajrajtem, tak vlastně člověk ani bez ty roušky... nebude moc vylezen. No, jedna paní mi psala, že jim opravdu přišel cán z papíru, že si mají přinést takový ty podprdelníčky, aby náhodou nedostali záněty, a to je čtvrtá třída v Berouně. Umíš si to představit, čtvrtá třída. Praši. A oni, jak tam ty lidi, ty děti si prostě na nějaký záněty holčičky tam. Já si to neumím představit. Jako tam sedět tři čtvrtě hodiny. No, zánět močovýho měchýře z prochladnutí, to je hned, že jo? To máš, jako... A to máš na celý život. No jistě, že... Klidně. No, tak, ano. Protože to už pak se s tebou táhne. Mm-hmm. Je to tak? A je to opravdu vleklé a trvá to třeba celý život. Jo? No. A právě tou teplotou a tou psychikou oni ruinují ty lidi, nejenom psychicky, ale teďka opravdu i de facto... Je možné, že budou bude nedostatek i některých léků. Ano. Bych se nedivila, kdyby náhodou třeba ten inzulin přestali nebo něco takového. Hmm. Víš co, i kdyby třeba byl, ale oni řeknou, hele, zkusíme to, co to s nima udělá. Hmm. Víš, takový, že to jsou takový svině, že klidně bych to věřila, že něco takového. Můžeme od nich čekat opravdu strašný podpásovky. Ano. Jako strašně, protože když už nebude plyn, elektřina, tak a ještě ty léky a jídlo a nic. A nedáme jim nic. Jani, už teďka, když půjdeš do lékárny, tak já aspoň, když sleduju, co říkat těm lidem, co jsou přede mnou ve frontě, tak prakticky u každého hledají alternativní léky, protože ten jejich zrovna není, jo. Hmm. Takže pak tam hledají furt v šuplíkách a to, no tak, ale můžeme vám nabídnout tohle a tohle a bude tam trochu větší doplatek, že jo, a takovýhle. A nějaká paní říkala, ne, já chci ten můj, protože mě tady to nedělá dobře, jo. Ano, takže jsou tam... Jako tohle to řeší spousta lidí, jo, že nemají momentálně na skladě jejich lék. Ty chronicky nemocný, to vůbec to bude horor, takový, co jsou na tom třeba na tom inzulínu závislí. A já třeba jsem si chtěla koupit nějaký mazivo do boka, jo, takový mrštěné kapky, ne, to je jedno, jasně. Něco do bočí. Nemáme, nevyrábí, nějak to nedodávají, co říkám, aha. Jo, takže měli něco jiného, samozřejmě, jo, ale za chvilku nebudou mít ani to. Mm-hmm. Hele, většina léků se stejně vyrábí tamhle z ropy, nebo hodně. Ano, vazelíny, jo, to jsou právě to, co jsi chtěla, že jo, to je vlastně ve formě vazelíny. No, takže to do nás ještě čeká i věci, je, minko, protože už se mluví i o ropě, že bude nedostatek ropy, že jo? Čili benzín za 70 korun se čeká, já nevím kdy, ale třeba se i dočkáme, no. No, uvidíme, co nám nadělejí. Jinak jsem chtěla říct, že ta demonstrace, ta třetí, bude za měsíc a tam už by se také mohlo projevit to, že lidi opravdu budou mít plný zuby toho, že musí doma sedět v 16 stupních. Uvidíme. Já
já bych si přála, aby lidé neměli tyhle starosti a nemuseli demonstrovat, mm-hmm. ale jsem opravdu zvědavá na ten vývoj, který bude následovat. Ale demonstrace je jedna věc, ale je důležitý, aby ten Vrábel to, co naslibuje, taky teda udělal, že teda tam půjde a dojedná to. Mm-hmm. Ano. To jako kecat umí kdekdo. Ano, ty výsledky umí každej. Přesně to. Tak. Uvidíme, jaké budou výsledky. Já bych si přála, aby byly pozitivní a aby opravdu ta vláda padla, protože to je svinská vláda. Jo, to jsou panáci, který nic neuměli, jenom slouží někomu, ale ne národu. Takže to bych si přála. Nicméně všechno je před námi. A já doufám, že bude před námi i brzy další pořad, Jani, že si zase takhle popovídáme. Politicky nekorektně, ale určitě s dobrou vůlí a s tím, že přejeme si, aby všechno se v lepší obrátilo. Dobré, ano. My si můžeme někdy zavolat i mimo a probrat třeba něco, co bychom mohli v tom pořadu zařadit a takovýhle věc, co bychom mohli. Dobře. Jani, bylo to s tebou moc příjemné, vážení třeba posluchači. Jak se pěstujou růže. To bychom mohli projednat. No ano, to je krásný obor a já se vybírám podle pěstitelů, jo, růže třeba teďka Gloria Day, nádherná růže, která byla vyšlechtěná Francouzem, Mailand se jmenoval, za druhé světové války a byla ukrývaná před Němci. Jo, a měla se jmenovat Peace, ale pak jí dali jméno Gloria Day. Je nádherná? No vidíš to, tak to bych neřekla, že hnedka skočíš na růži. Ano, bomba. Tak vidíš to. Příště probereme to. Ale když už tady jsem o tom, tak my budeme za chvilku dávat dva písaře. To jsou také takové ty pěstitelé, takže... Ano, taky se věnují mnoha oborům. No. A to je důležité, protože čím víc víš, já jsem si vždycky říkala, že vlastně je toho tolik zajímavého na světě a že já ve svém životě všechno nestihnu. A ti písaři se snažili, že jo, co nejvíc toho stihnou. To je na tom pěkné. Já se na ně moc dobře pamatuju, pan Buvar a pan Petišek. Ano, Sovák. No, vidíte to. To prostě zůstává v našich... Ale já tu novou tvorbu vůbec nesleduju. Nám stačí ta tvorba do roku 89. Víc nepotřebuju. Přesně tak. Ano. A potom bude následovat takový zajímavý thriller z amerického zdravotnictví, který vypráví o tom, co se stane, když se zanedbá něco v americkém zdravotnictví s příznačným názvem Člověk na konci, takže pozor, jo. To je ze současné doby. Vážení posluchači, jsme na konci pořadu, čeká na vás další program, tak jak to říkal Martin, to nenechte si ujít. Janě, tobě moc děkuju za hezké popovídání a těším se brzy na další pořad a doufám, že se přece jenom někdy setkáme a že si pokecáme s očí do očí, neboli face to face. Dobře, taky mě těšilo. Taky těším se na nějaký hovor ještě i třeba mimo. Takže krásný večer, děkujeme moc. Večer, dobrou noc vám přejeme. Jednou konečně takhle pozdě. No jo. Mějte se moc fajn a brzy naslyšenou, Jani, tebe i naviděnou, Martine. Díky za spolupráci. No, není zač. Aha, dobrou noc. Dobrou noc. Dobrou.